Ty cuze lidi, vítám vás u dalšího videa a tentokrát tady máme ruský tank T-34, se kterou půjdeme do boje ve Blitz. A tohle jsou zase editovat můj editor. Doufám, že to bude editovat. A budeme to přetrhnutí normálně. Tak zapněte posilovat zřejmě. Dáme si třetí výbušnou. Je tady prostě nejlepší, když někoho zasáhnete. A dáme si, kde bychom se mohli tady takhle zdržet. Čekáme na hráče. Dáme teďko zaútočte a jedeme taky. My to vezmeme, schováme se, tak to schováme. To je velice dobrá taktika. Je takhle, prostě. Pojedeme se spojencima. Jo, musíte taky vypustit, vytrpí cokoliv. Za naši, za Němce, za nepřátel, se bojíš kamaráda. A takhle, tak to uděláme takhle útok spodem, takhle normálně tady ty jajky pohodí, dáme si tady k jednomu, našemu, tak, bude připravený tady takhle zamělit a zaútočit. A teď se rychle schováme. Asi do té hry jsem se neměl, že lidi, to nebylo moc dobré. Já tady prostě chci, abychom to vyhráli. Počkej. Takhle to tam. Do prčís. Čtyřka. Tak. Nice. Kruci. No tak je zkusíme další. Dáme to odejít. Máme sice kryzlíka, my si můžeme vylepšit tuhle, takže tak bych chtěl nějaký sopak na tři nápoje, takže jestli to mám. Jest tady tento nápad. Jinak se musím asi koupit
půjdeme na, za Německo, že ten má totiž 3 nebo já dokonce 4 za sebou, takže to bude ještě veselé. Aw, man. Aww.